Tak, dobrý den. Ještě jednou mé jméno je Kočí. A dneska jsem vám sem přišel říct něco o tom, jak psát kód, tak aby se vám i samozřejmě všem ostatním četl jako kniha. Jenom pro moji zajímavost, kolik z vás je tady programátorů, jakože píšete denně kód? Přihlašte se. No to jsem rád, že jako tady prakticky všechny ruce šly nahoru, protože doufám, že se něco dozvíte. Uh, druhá část, uh, jestli můžete i zvednout ruce lidi, i když tak otázky pak pozdějíc. Uh, druhá část je, jestli můžete zvednout lidi, co denně děláte review kódu. To je tak jako polovina. Tak dobrý. Uh, jinak... Uh, O čem vlastně tady dneska bude řeč a proč vlastně dává smysl se zabývat něčím, čemu se dá obecně říct čitelnost kódu. Jak vůbec jako kód můžeme označit začitelný. Z mý strany to většinou je, že když se na něj podívám, tak ne, ze mě nevypadne takové to známé slovíčko VTF, ale že ze mě vypadne jich ne 100, ale třeba on dvě, Jo? Takže... Tak Říká se, zapomněl jsem tam dát ten krás, krásný mým, ale jestli určitě se ho znáte, tak je to takové to, že kvalita kódu se měří podle množství VTF, když ho čtete. Jinak obecně když to teda nevezmeme tak jako vtipně, tak proč byste se tím vůbec měli zajímat? Proč byste měli psát ten či jako čitelný kód, nějaký čistší kód? Tak je to proto, že vlastně obecně ten kód píšeme vždycky jenom jednou, ale pak se s váma táhne strašně dlouhou dobu, dokud ho někdo nepřepíše, samozřejmě. A pokud je čitelný, tak tohleto to jednou napsání vám si se zabere víc času, třeba potenciálně, ale vy ho pak můžete uh, ušetřit hromadu času kumulativně na tom všem čtením, když se neustále takhle nehrabete na té hlavě a neptáte se, co to zatraceně mělo dělat. Uh, druhý důvod je vlastně, že takovýhle kód je obecně i verifikovatelnější. Když ho pochopíte nejenom vy, ale i ten člověk, který ho čte, tak nejenom nějaký člověk, který dostane za úkol, aby se tím vaším kolem prokousal a zjistil, jestli je v pořádku, tak i člověk, který jenom tak přesně ně přeletí, si dokáže sám ověřit, jestli ten kód je v pořádku, jestli se nedá do něj nějak dostat, prolomit, jestli mě není nějaká chyba. A ty chyby se takhle objevují i časť jako dřív. Jo. Uh, druhý je rozšířitelnost, důvod. Když máte krásný kód, tak k němu krásně něco přilepíte. Jo, samozřejmě, pak taková je, taková je háje, ta kvalita kódu kolikrát doháje, ale když ho prvotně napíšete hezky, tak to rozšíření je tam možné. Když ho naprvo napíšete prostě špatně, takže tam jako rozšíření není možné vůbec žádné a nikdo ho po vás nepřečte, tak prostě to skončí jednoduše tak, že až někdo k němu přijde, tak ho kompletně přepíše. Vzhledem uh, k finalcí uh, konferenci bych řekl, že docela důležitý je taky, a spousta určitě z vás lidí, co se pokoušel přispět do open source projektu, mají zkušenost, je, že on vám nikdo nepřispěje, když se to nedá číst. Prostě on za vás nikdo nic neudělá, což je podle mě koncept open source, abyste nemuseli dělat všechno sami, tak za vás nikdo něco udělá, ale on to za vás nikdo neudělá, když to nepřečte. Uh, dál, jak jsem se tady ptal na ty review, tak ono to neskutečně šetří čas v tom review. Uh, jako opravdu to review je jenom o tom, že čtete ten kód. A když uh, ten kód čte pěkně, hezky, tak vlastně strašně rychle ten kód přečtete a pochopíte a to review je hotové. Tohle je nejenom pro vás, co děláte review, ale i pro vás, co ten kód dáváte k review. Protože když ten kód dáte k review a dobře se čte, tak bude zamržovaný mnohem rychlejc a vy se o ně nemusíte starat, vy nemusíte odpovídat na ty zprávy, to nemusíte upravovat. A když je to pro vás jako reviewery, tak pro vás to samozřejmě vy chcete ty lidi, kteří vám dávají ten kód, vy je chcete donutit, vy to nechcete jenom tak zaměřovat, vy chcete donutit uh, zakročit určitou bariéru té kvality kódu, abyste nezamrčovali nějaký bordel, který pak musíte refaktorovat stejně vy. Aby ty lidi rovnou už přišli s tím dobrým kódem. Vám to zase ušetří čas a ušetří vám to čas i při tom review, když se nebudete chytat za tu hlavu. A podle mě to, co, udělá, jako to, co je nejlepší na tom letom, je, že dohromady vám budou vděční vaši kolegové, lidi, kteří s vámi spolupracují, všichni, co do toho kódu koukají a hlavně vaše budoucí já. Až se od za dva roky podíváte do svého starého kódu, tak, si, tak většina z vás by se třeba drbala na hlavě, co to zatracení zase je tady v tom kódu, který byl to psal, podíváte se do gitu, ježíš Maria radši Takže, když, aby se vám tohle to nestávalo, on se vám to nebude stávat, ale s menší pravděpodobností. Takže zkusme se podívat, jak zlepšit učitelnost, čitelnost, ale nebo aspoň já vám předat nějaké typy, jak tučitelnost zlepšit. Jaký jsou základní koncepty vůbec to, uh, z mé strany, jak zlepšit tu čitelnost? Podle mě uh, je důležitý si vlastně uvědomit, že ten kód má nejenom fungovat, ale že hlavně to má sdělovat i tu myšlenku, jak funguje. Když je prostě magický, ale funguje, tak to není čitelný. To je prostě definice nečitelnosti. Jo? Uh, protože ten člověk nevidí ani, proč to funguje. A z toho do toho důvodu i jakoby každý prázdný znak, i neprázdný znak, ale primárně ty prázdné, které většina z vás lidí právě ignoruje, což jsou tabulátory, mezery, nový řádky, tak tyhle ty všechny by měly být promyšlený v tom kódu. Nejenom ty písmenka, které tam píšete, ale i ty prázdné znaky by měly promyšlený. Co tím říkáte čtenáři? V další části samozřejmě měli byste segmentovat to. Buď to dokumentačníma sekcemi, nebo obecně nějakým rozdělením toho kódu, prázdnýma mezerama. E, Tohle to docela už se dostává, jako podle mě u většině lidí i ve škole, do povědomí, že ten kód musí být segmentovaný a dokážu ho segmentovat. Ale i tak se to dá, ještě tam hromada jako práce, jak se to můžete vylepšit, tu schopnost zvládnout dobře zasegmentovat segmentovat kód. Další e, důležitá věc, která kolikrát vychází i z jazyka, a je to důležitý, na na to dbát, je, že uh, budete rozlišovat uh, pomocí vlastně třeba konstruktu jazyka, jakožto private, třeba v C++, nebožto, nebo potržítka v Pythonu, uh, věci, které jsou vlastně důležité a méně důležité, veřejné, neveřejné, jo. Takže věci, které, na které se má zaměřit ten čtenář a věci, které si dočte, když potřebuje pochopit vlastně, jádro té funkcionality, ale nepotřebuje to pochopit do, do, do detailu občas, tak to nemusí přece číst tyhle ty nějaký potržítko, potržítko, co si funkce. A uh, Poslední, nebo předposlední věc, kterou podle mě musíte jasně udělat vždycky, je pojmenovat věci exaktně, přesně, nevymýšlet si u toho pohádky, když se to pak pravda lépe možná čte a nic o tomu člověku nedá, nic mu to neřekne. A samozřejmě v poslední řadě dodržování standardů jazyka. Když píšete v Pythonu, pište jako v Pythonu. Když píšete v Perlu, pište si jako prasata. Jo? Když píšete v C++, tak si samozřejmě to můžete udělat Perl, ale dobře, možná už moc jako útočím na Perl. Já ho něm píšu taky, takže jako se nesvíte nějak špatně. Dobře, tak pojďme se vrhnout na přímo nějaký ty exemply. Vlastně všechny ty moje slidy budou vždycky nějaký jenom koncept a kódové ukázky. A vlastně, co já vám budu ukazovat, tak budou C-kódy, šelový kódy. Pokud někdo z vás neumí c nebo si v něm nejste jistý, neděste se, ten koncept vždycky vysvětlím, nemusíte pochopit, jak to funguje a tyhle koncepty vždycky jdou většinou přesunout i k jiným programům. Takže o co tady jde? Uh, prosím vás, první tip. Pojmenovávejte nepojmenované. Všechno tohle to vychází z mých poznatků, z mého zaměstnání a hodně od mých kolegů, takže třeba tohleto jsem, um, není z moje hlavy, tohleto mě na jednom z review prostě omlátil vo hlavu kolega, že jako co to doprčit děláš. Uh, vlastně, co jsem dělal je to v té první sekci, uh, to znamená, že máte nějakou funkci, no a tak jako proměna, dolar 1, dolar 2, to je všelu, šelu, uh, tak ji tam rovnou napíšete, všechno v pohodě a on jako, a co to za tracení, jako co, co tam, jak to mám vidět. No tak mě naučil, že můžu dělat. Něco, jak, co vidíte tady v té druhé části, a to je, že vlastně proměnou můžu použít jakožto na pojmenování a říct, co je to zač. Je to jaké asi definice toho API, té funkce. Najednou ta funkce je násobně čitelnější. Všimněte si, že, ne, že není jenom čitelná s ohledem na to, že tam máte definované argumenty, které očekává ta funkce a jak se jmenují, což například sečku máte automaticky, ale je taky čitelnější ty samotné příkazy, protože tam není jenom nějaký dolar 1, se rovná dolar 2 ale je tam opravdu, že proměna se rovná nějaké hodnotě. Takže najednou jako si dokážete představit, co na tom místě z té proměny vlastně ve skutečnosti přistane, co tam bude. Takže to je věc, která podle mě jako uh, pro vás, jako pro programátory, i pro čtenáře vám neskutečně pomůže, když se k tomu kódu dostanete a když ho čtete. Takže to by byl první tip. Uh, <kým> Pojďme se přesunout na druhý tip. Uh, v tom tom případě já pokračuju trošku v té předchozí myšlence. Vy, když uh, totiž si vezmete ten koncept, který jsem vám teď přednosl, přednesl, tak si se rozhodnete, toto to je super, tak teď všechno budu dělat takhle. No a co myslíte, že je špatně tady? Co myslíte, že je špatně tady na té ukázce? Vy jste uh, vlastně mezi těma dvouma, je rozdíl jenom, že jsem se jakoby vrátil o ten krok zpátky. Proč jsem se o ten krok zpátky vrátil? Dokáže mi to případně někdo říct? Když se hlaste, křičte, já to zopakuju, Ano? Přesně tak. Je to prostě jenom jedna řádka. Ta proměná přímo je v tom a v příkazu user. Přesně odpověděl se správně, že tam je pak rov, user rovná se user, tak proč to pojmenovat ještě jednou user. Takže snažte se odstraňovat takovouhle vatu. Prostě informace, které jsou tam duplicitní, tak je tam prostě už nedávejte automaticky. I když vlastně ten koncept, který jsme si ukázali teď před chviličkou, tak vám říká přesný opak, že byste tam ten local user měli mít tak tady ve skutečnosti ho radši vypuste, abyste zbytečně nemátli čtenáře. Tak, pojďme se přištou na dalším. Uh, tohle je takový můj oblíbený příklad. Nepřipravujte se na třetí světovou. Dokážete si představit, co je tady špatně? Specificky jde vlastně o ten poslední kodový řádek. Já ještě trošku uhnu na chviličku. Uh, přednáším tady o různém jako formátování, stylu toho, jak se to čte. Uh, netahejte mě úplně přesně za to, co formátování není úplně správný. Měli byste to odřádkovat, měli byste to řá, řádně nějak jako poladit, ale mně se to nevejde na slide, tak jsem se to pokusil aspoň, aby to jakž vypadalo. Takže, co se, co se, tady mě nelíbí? No mně se nelíbí v tom druhém caseu uh, ten defaultní uh, case, jako by to hvězdička, fail, internal error, unknown mode. Proč se mi to nelíbí? Tohle je shell. A ono to na jednu stranu vypadá hezky. Vy jste jako zajistili, že v momentě, kdy ten mód se změní, tak padnete na jako vnitřní chybě, internal error, špatný mód, všechno nádherný. No jasně, ale proč by se vám to mělo změnit? Neudělali jste o pár řádků vešček? Udělali jste prostě o pár řádků ten samý ček, pak se to jednou vytiskli, ten Mezi dobí se mohli udělat toho i víc, ale jednou se to vytiskli. A vy se chráníte proti tomu, aby vám to někdo nezměnil. Ano, může vám to někdo změnit. Ale vy se tím způsobem teoreticky, byste se i chránili před chybou, kde se prostě někdo uklid tom jazyce. Shell je vlastně jazyk, který si nestěžuje, když se v proměné. On se nestěžuje prakticky na nic. On se to pokusí nějak interpretovat. A když ta proměna nezná, tak je to prázdný řetězec a hotovo, že jo. Je nedefinovaná. No a tím pádem, jako když vy se tady ukliknete to v tom option, tak třeba napíšete options, tak jako spadnete na ten chybě, tady to možná poznáte, že je to prázdný řetězec, tak si řeknete to tak někde jsem to vydesetoval na prázdný řetězec a začnete hledat jako v úroveň vejš. A to ve skutečnosti není pravda potenciálně. Tohle je kód připravený na třetí světovou ta chybová hláška vám na nic prostě nepřinese. Vůbec nic nepomůže. Když si někde o kousček dál, tak říkajíc, nabijete hubu, protože ve zkušenosti si nepustili žádný z no těch dů funkcí, tak dostanete stejnou informaci. Stejně musíte jít zpátky do kódu a hledat to. Samozřejmě, když tohleto bacha, některým těm budu dávat jako velký vykřičníky, tohle platí pro jazyky, které nemají striktní typování. Tak, pojďme se zkusit podívat na další. Uh, tohle je takové jako věc, kterou jsem zídil v kódu po bývalým kolegovi. Takový krásný kód. Jako Chodil jsem kolem toho, já věděl, co to je, tak jsem to přijal. Prostě tehdy ještě se mnou i pracoval, byl to můj nadřízený, tak prostě jsem to přijal. Dobrý, v pohodě. Máme v kódu funkci slorp. Uh, Mně to ani nepřišlo zase tak moc divné, než uh, jsem do toho projektu dostal jsem i další kolega a ten říkal, co to tady je za funkci, jako co to je ten slurp? Já jsem si to musel dát do slovníku. Říkám, no jako to je srkat, co, jako, co máš s tím za problém, jo? A co to jako dělá? Jako kde to vůbec je, jo? Tak říkám, tak požij kde, popřeš si to. A v ten moment mě seplo. ceplo, jasně, to je ta chyba. Jo? nemůžete těm lidem říkat že se mají podívat do kódu a zjistit si co to, co to dělá jo? Tohle mělo, ten název měl říct přímo co to je zač jo? a víte proč mě to něco řeklo co to je zač protože tohle je perlovina tahle funkce se takhle jmenuje v perlu nikde jinde já peroznám, mně to nepřišlo zas tak moc divné kromě toho, že se to jmenuje takhle kolega bývalý peroznál takže mu to přišlo intuitivní ale kdokoliv jiný, když jsem se pak zeptal v týmu, tak jsme zjistili, že vlastně neví, co je zač funkce slurp. Že jako když jim neřekneme, co to dělá, takže netuší, co to dělá. A že když to pojmeneme jednoduše jako read file, tak vám každý kolega řekne, no jasně, to si přečte celý soubor, to je jasný, to je jednoduchý. A takže na tom, co si dávajte pozor, Sice je hezký, že máte v kódu funkci slurp, že to je krásný takový jako nezvyklý anglický slovíčko, ale ve skutečnosti uh, ten čtenář uh, akorát musí udělat složitou cestu, kdy si, když se nějakým ID klikne na, a najde tu definici, případně když není a jenom to čte v plaintextu, tak to musí dohledat nějakým grepem nebo myslím takovým a najít si tu implementaci. Co to ve skutečnosti dělá? Je to opravdu nepříjemný pro toho člověka samotného a združuje to, je to podle mě přesná definice nečitelnosti. Takže prosím nedělat. Co dál? No, tohle je takový můj osobní příklad, to, co mě nikdo jako nikdy nevytknul, ale strašně mi to vadí. Zkuste hádat, jaký je rozdíl mezi těmi dvěma funkcemi. Já vám řeknu, že je tam obrovský rozdíl, Obě dvě ve skutečnosti alokují paměť, to vám rovnou prozradím, takže jsou to jakoby malk style funkce, který něco vybírají z nějakého uh, zásobníku. A jenom prostě seberou uh, z nějakou zprávu ze zásobníku a vrátějí vám ji. Víte, jaký je rozdíl mezi těma to dvoma definicemi, když to napíšete takhle dvoma způsobama různě? Tak první vidíte, no tak se to vy, ano, Uh, dobrá pointa, a já vám řeknu, že víte. Protože já vím, že vím, jaká je ta velikost. A vím, jak si ji zjistit. To je ta pointa, tohohle toho, co spoustě programátorům nedochází. Když napíšete char, tak co vám to jako evokuje? Co, co vám to přijde, že to je? To bude řetězec. Jinak zopakuju ještě, že uh, nevím přesnou velikost v, případě toho, v tom prvním případě. Ve skutečnosti z mí strany já vím přesnou velikost. Já se zeptám, co to len. Protože to, co mě char evokuje, je, že jsem prostě dostal string. Je to jeden char. Já vím, že char je stejně velký jako int 8t. Je to stejný typ, je to stejně velký, není problém, je to zaměnitelný. Ale tohleto koncepčně, když to čtete, je něco, co ve skutečnosti byste rádi ignorovali. Když je tam prostě int 8t nebo int 16t, tak vy intuitivně cítíte, že to jsou to generické data. Když je tam char, tak se musíte vytrénovat, že to může být a zjistit, podívat se vedle, jestli to je jestli teď jako se zabývám teda bajtama, nebo se teď jako zabývám stringama, co to je zač? Přitom tady máme int 8t, nebo u int 8t, když chcete jako unsigned data. A to, co z mého pohledu je docela dost důležitý. Kdybyste tu v první funkci mě předhodili a namísto char tam napsali int 8t, což je to samé pro kompilátor, pro většinu programátorů, tak já se zaseknu a přesně budu mít stejnou otázku jako vy. Zeptám se, a jak mám vědět, jak, to ty to velký? Když mi to vrátí jako char, tak já na to prostě zavolám ten setr len, on to třeba dokonce bude i fungovat, protože se to naolkuje někde rozumně na konci programové paměti a pak to začne někdy padat, nebo valgrind si začne stěžovat. Takže tohle to úplně není ideální, pokud zaměňujete char a jakoby ty datové typy, a když píšete takovéhle jako docela složité funkce, které vyčítají a malu, alokují ty data. Uh, takže vemte, že jako i ty věci, které pro kompilátor jsou totožné, z tomto příkladu, tak většinou to, že jsou nedefinované různě, že máte na ně dvě, dva různé zápisy, tak vy ty dva různé zápisy můžete využít ke sdílení té myšlenky. A většinou za touto myšlenkou je Nějaká jako specif, nějaké specifikum. Takže se, vždycky, když máte nějakou možnost výběru, tak se zkuste zamyslet v tom jazyce. Uh, zkuste se zamyslet, co asi tak jako řeknete, když použijete to jedno a co byste řekli, když použijete to druhé. V tom co v případě je to podle mě úplně jasné. Rozdíl mezi stringem a obecným dat, obecnými daty. Uh, možná ještě lepší je, když vrátíte void hvězdička, když vrátíte obecný pointer pro obecná data. Tak. No a to, co je můj takový další věc, to není něco, co, uh, bych, na co bych přišel sám, to je něco, či, co, čemu se přiznám, že já těž se trpím a upřímně do dneška jsem se s tím ještě nevyrovnal, mám to takové trauma. Asi tak před dvoma měsícima jsem dal krásný Python kód na review mému kolegovi, který se zabývá JavaScriptem a Pythonem a říkám, to je nádherný, jako dobře, některéma místama místa je to moc hutný, jo, a on řekl jako, jo, máš pravdu, Některá místama je to moc hutný, ale nedá se to číst, je to strašně špatný. Mám pocit, že si prostě úplně obrátil logiku všude. Kam jak obrátil logiku? Tak jsme si sedli a on říkám, no hele, ta funkce, tahle funkce má by prostě pod tím, jako, já nevím, co je to za funkci, jako si nepřečtu tuhle funkci. Co? Tak teď, tahle funkce tady potřebuje tuhle funkci, jak napíšu nad to, ne? Víte, co to je? To je zvyk z C. Tohle to dělají všichni C. -čkaři. Já jsem C. -čkař. Úplně jasný příklad Cčkaře. A Bacha, tohle to, co vám promítám, tak je reálný kód, který kompiluje všelu, který kompiluje distribuci Turis OS. A fakt je takhle napsaný, takhle je seřazený. Takže máte první nějakou obecnou compile metodu, která dělá hromadu věcí, pak máte nějakou compile metodu, která to umí zavolat pro tooly, umí to zavolat pro target, umí to zavolat pro package, a pak máte obecnou do everything compile metodu a compile tool, compile target, compile packages. Takže když se to takhle čtete a představte si to, že to čtete opravdu jako tu knížku, tak přijdete k té první k compile. Tak já jako Cčkař, jasně, interní funkce šup, jdeme nakonec souboru, čteme to odzadu. Ale proč byste to měli dělat? Proč by neměl být první kompil? Je nějaký důvod, proč by neměl být první kompil? Není. Když vlastně přečtete všechny ty funkce, tak ten shell je vlastně všechny má načtený tou dobou, kdy zavoláte většinou ten compile. a takže už je jedno, v jakém pořadí tam byly původně. A pro čtenáře je lepší, když si prvně přečte, že máme funkci compile, která zavolá compile tools, compile target, compile packages. On neví, co to je, ale z informace toho názvu té funkce zjistí, že to pravděpodobně asi kompiluje nástroje, kompiluje to target nějaký a kompiluje to balíčky. Jo? Ve skutečnosti je to všechno, co zjistí z té definice samotné funkce. Protože ve skutečnosti tam je jenom rozepsaný to, že se volá compile a napíše se tam složitějc. Takže on teoreticky ani nemusí vidět tu definici a v momentě, kdy on se tady přečte, vidí název, tak to jenom proskenuje, vyignoruje hotovo a pak se dostanete právě k tomu jádru, k tomu potržitku compile. A tou dobou už chápe, že potržitko compile není jenom tak nějaká funkce, kterou někde našel, pohozenou, ale chápe, že ta potržitko compile se tady volá dokonce třikrát za sebou skrz jiné funkce. A má už dokonce koncept toho, jak se ta potržitko compile používá a k čemu vůbec je. Protože je to utility funkce. Takže z mýho pohledu to je asi, když se dneska na to podívám s tím několika tím měsíčním odstupem, co mě ten kolega jako takhle vyrazil dech, že se to nedá číst, tak souhlasím s ním. Opravdu dává smysl to otočit a nechat ty lidi to číst od začátku a ne nutit číst tu knihu od konce. Tak, to bychom měli k tomuhle. Další, teď už trošičku uteču k pojmenovávání a dokumentaci, tak říkajíc. Prvně teda je takový, jakože dost často vidím v programech, že lidi segmentují ty programy, což je velice dobře. To je přesně to, co se lidi naučí už na té škole, že by měli ten program nějak jako rozřazit na těch menších segmentů, nějak udělat nějakou strukturu tomu programu. No a jako když už jim dojdou prázdný řádky, všechno, tak tam dají takovouhle dlouhou čáru. Prostě komentář a takhle dojedou ten znak až do konce. Mně se docela líbí, ono to dává smysl. Když procházíte ten kód, tak jako najednou je to takový obrovský blok, který je jenom jedna řádka ve skutečnosti, ale trefí vás do očí a opravdu to krásně oddělí ten text. No, ale teď si říkám, že tady těch bloků, tady mám zobrazený dva, jako na ukázku, jich tam máte třeba šest, Představte si, že tam něco hackujete a vy tam chcete dodat jednu funkci. A teď si představte, do jakého bloku to mám zatraceně dát? Takže jak to zjistíte? No v tom prvním případě to zjistíte jednoduše přece. No se si každou funkci v tom bloku a usudíte, jestli se to tam hodí. Jo, pokud se tam hodí, tak si ještě musíte přečíst každou funkci v jiném bloku, ve všech ostatních blocích, jestli to nehodí náhodou někam líp. Jo. Jak to uděláte v tom druhém případě? Když vám ten člověk, ten původní autor napíše, že sem patří argument parsing, sem patří, uh, co jsem to napsal, jo, operační uh, operace funkce add. Tak vy třeba rozšiřujete operaci add, tak kam byste to dali? No do té sekce, která říká, že implementuje operaci add. Máte vyřešeno. Jako nevyřeší vám to Máte ten problém, vždycky musíte se nad tím zamyslet, ale alespoň nemusíte studovat název každé funkce a potenciální funkcionalitu každé funkce v té sekci, protože ta sekce sama o sobě mluví za, sama za sebe. A je to maličkost. Pro vás, jakožto pro autora, je maličkost tam napsat místo tého dlouhého řetězce, který tam stejně je, tam napsat hash nebo lomeno lomeno, par řádků a pak dojde ten znak. Tak. No, s tím, s tím, souvisí taková jako obecný koncept, který asi všichni znáte. A to je, že uh, je důležitý ty segmenty, pokud to jde, je zapoudřit. Takže když je oddělujete na úrovni toho souboru, to můžete třeba odstěhovat do jiného souboru, občas to nejde ale když to jde, tak byste je měli odstěhovat. Tady je taková ukázka, proč to tady mám. Asi to všichni víte, že se prostě segmentuje, ko, že se prostě dělá na menší kousičky. Je proto, že i přesto, že to všichni vědí, všichni to slyšeli na škole 100 krát, tak to všichni dělají přesně obráceně. Jo, stále dostáváte funkci, tady to mám řádově 300 řádek, zbytek mám dobře rozsegmentovaný, ale těch asi 300 řádek, jako... to rozdělovat nebudu, to nemá cenu má to cenu. Těch 300 řádek nikdo po vás číst pořádně nebude. Když začne číst, i když je to 100 řádek v jedné funkci, začne číst na začátku, tak na konci je to jako, když si přečtete prostě několik jako desítek funkcí, několik jako desítek až kdo ví kolik funkcí v jednom naraz. A to všechno sdílí stejný kontext. Takže stále musíte držet v hlavě stejný kontext, ten kompilátor drží stejný kontext. Je to takový docela nepříjemný. Neřekl bych, že to je dobrý přístup. Snažte se tomu prostě vyvarovat. A pokud to jde, jako třeba příklad tady, prostě věc, kterou standardně hromadový vývojář udělá, je, že parsování argumentů, včetně mě, tak jsem to na spoustu misů udělal, prostě narvou do mainu, protože to patří do mainu, ne? No, ale ve skutečnosti byste to klidně mohli z toho mainu vyrvat. To nevadí, že main má pak pět, pět řádek. Jo, to je lepší, že má pět řádek. Krásně si rychle ho přečtete. Tak. <hým> Další. Společně s tím v souvisí uh, taky omezený definiční obor. To je zase něco, co podle mě i zlepšuje udržitelnost a obecnou kvalitu toho kódu, nejenom jeho čitelnost. Co se mi tady nelíbí na téhle funkci? Obecně, co ta funkce dělá, uh, to je ukradený zase z dalšího kusu kódu mýho, uh, Vlastně vezme soubor, vezme se regexp a ono vám to vrátí match z toho regexpu. Je toho tam hodně vynechaného. Celá pointa je, že v tom kódu, který jsem takhle jako zdědil, tam na začátku je definovaný file, hvězdička file. Jako v krátké funkci je to v pohodě ten název. Uh, regex a první se vám kompiluje ten regex, připravuje, pak se otevře ten soubor, přečte, pouší se na to ten regex, uh, pozbírá se ten výsledek, skopíruje se jakoby normálně memcopy a udělá se fclose a vrátí se ten výsledek. Všechno krásný. Co se mi na tom nelíbí. Proč je ten file definovaný za začátku? Co, co tam dělá? Kdy ho poprvé použijete? No poprvé ho si si tam uprostřed, kde je file rovná se f open. Do té doby se fakt té funkci nepoužívá, když jsem to hodně vynechal. Tak ve skutečnosti tohle všechno prostě předtím má v kontextu ten file. Proč? To co mu říkám, jako vždycky, že tohle je krásná ukázka toho, jak se to dělalo tak dneska už možná před 30 lety kdy kompilátor byli natolik jednoduchý a hloupý, že potřebovali pro funkci mít zvlášť nadefinováno, s kterýma proměnýma budete pracovat, co vám má zarezervovat v paměti a kód. Jo? Například dneška to táhne takhle Pascal. Ale to neznamená, že v jazyku jako je C, a nebo že v jazyku jako je třeba například Shell nebo Python, to takhle musíte dělat. Jo? Prostě to takhle nedělejte. Prostě vemte ten file, hvězdička file, Vy kompletně vypuste ten řádek a to file, hvězdička, prostě napište, že to file, hvězdička file rovná se fopen. Před tohle, to normálně, napište tu definici toho typu. O tamtu ti nadefinovaný, o tamtu ti validní a kdokoliv se ho pokusíš si předtím, tak je to komplační chyba. Tak. Dále. Další příklad takový můj, uh, že nejlepší kód není třeba dokumentovat, přeci. Tak. Tohle výjimečně si tady nebudu stěžovat, jako že to je nějak špatně. Výjimečně vám řeknu, ano, to je správně. Zcela správně, a ukážu vám příklad, jak se to má dělat, a pak řeknu ale. Uh, když se ten příklad první, tak jako, co myslíte, že je na tom špatně? No, tak tam je funkce se parse arguments, která se tam volá. Hmm, dokonce definuje, dokonce definuje, teda říká, že e, se tam, že parsuje argumenty, dá, podle toho se přece jmenuje, definice je prostě úplně zbytečný funkce, stejným způsobem load configuration, no, ano, nahrává to konfiguraci, přesně takhle se to jmenuje, je to opis toho, jak se jmenuje, to je špatně. Jo? A poslední příklad, co tam je, je prostě nějaký switch, conf operation, invoke appropriate handler. Tohle to je něco, co třeba prostě na první pohled se nezdá jako zbytečný komentář, ale vy, když se podíváte, co ten kód říká, je, že tam ve spodu byly nějaký volání funkcí, což, se, což je vlastně ten překlad toho handleru, invoke, překlad volání, tak Vlastně zjistíte, že ten komentář dělá to, co pochopíte ze čtení tého, uh, toho kódu. Když tam potřebujete ten komentář napsat, tak jste právě pro mě napsali nečitelný kód a měli byste se spíš zamyslet nad tím, jak vylepšit ten kód, než tam psát ten komentář. Ale tohle neplatí vždy. Občas je ten kód natolik složitý koncepčně, že si tam potřebujete odkázat na koncepty někam. Ty tam napište, vždycky tam pište ty koncepty. A druhá věc která je těžký kámen úrazu a teď přichází to ale, ale vždycky dokumentujete API. Takže argument, že nemáte dělat komentáře v headru, nebo že nemáte dělat uh, docstring pro patní funkci nebo metodu, je prostě špatně. To, to, že ten kód se dokumentuje sám, je blbost. Proč? Protože co zjistíte z tohohle toho, co, co vám ten kód říká. Tak pojďme si zkusit ten příklad první. int pop int stack int flux. Tak první poznámka. Tak rovnou tam nemusím psát, že to popne ze steku integer. Proč? No to je svý případ jako předtím. To rovnou říká ta funkce, přímo je v názvu, že to popne integer, přímo je tam napsáno, že se to bude pracovat se stekem. Není problém to, co tam psát. Vůbec to tam nemusíte psát. A víte, co tam musíte napsat? Musíte napsat například, co jsou za ty flagy. Jo, to je nějaký integer, co jsou za ty flagy. Tak budeme se hádat, který flagy dávají smysl, jak se zrovna aplikují, proč tady zrovna ty flagy jsou. No tam musí být v komentáři napsaný. A druhý případ, který tady máme, je const char pop settings. Uh, to, uh, ne settings, pop string oprava. To zase je vlastně obdoba, jenom to vrací string tady máte malininkatou výhodu, že tam je napsáno ten konst. Že podle toho si můžete odhadnout například informaci, která je zatraceně důležitá a to je půjčuje mi to, to tu paměť, anebo mi to tu paměť jenom jako kopíruje, jestli vám ji alokuje, jestli ji musíte uvolnit, jestli vy jste zodpovědní za uvolňování. To je věc, je v C prostě standardně velice důležitá a tady prostě, když to nevokomentujete, tak to nevidíte. Tady máte výhodu, že vám to vrátí konst. Když vám vrátí konst, tak je jasný, že je to nějaká konstantní paměť a nevadí. Ale víte, co tam chybí, když vám vrátí konst? No, protože to, co potřebujete vědět, taky docela dost je, jestli tohleto je třeba dočasný buffer, do kterého vám připravil tu zprávu a při dalším zavolání té funkce ten buffer se změní a nebo jestli je to nějaký string, který je fixně zakompilovaný do programu a bude neustále konstantní. To znamená, jak dlouho vám ty data v tom vlastně vydrží, jestli si je nemáte někde skopírovat. Tohle je informace, kterou prostě z tohohle toho zápisu nevymlátíte, ani kdybyste ho tahali zleva nebo zprava. Prostě ho tam nevidíte. A tohle to prostě v tom komentáři musí být, takže tam musíte tyhle ty věci napsat. A tohle je specificky C, -čko. Ale stejnou věc můžete aplikovat i na Python nebo cokoliv. Třeba příklad Pythonu je úplně obdobný na stereodech. Vy nevíte ani, co vám to vrátí, protože to není typovaný. Vy nevíte ani, co to žere, protože to má nějaký názvy, ale nikdo tam typo většinou nepíše. Ja, takže vlastně tam je to ještě ten samý problém a ještě horší a prostě ty dokumentaci se nemůžete vyhnout. Tak. A um, ještě k dokumentaci, já se k ní ještě jednou pak vrátím pořádně t obecně tomu, jak výstup dokumentaci je, že dokumentujte globální proměny. Tohle se je příklad Shellu. Uh, stává se mi dost často, že dostaneme na review Shell kód, který v nějaké funkci prostě nastaví nějakou proměnou, takže vy ignorujte prozatím prvních pět řádek a představte si, že máte jenom ten update state a access. Tyhle ty dvě funkce když jsou takhle vedle sebe, dokážu přimouřit oči. Představte si, ale že mezi nimi je tak řádově 200 řádek kódu, 100 řádek kódu, klidně stačí, 50 řádek kódu stačí. Tak vy si je nespojíte, vy nemáte šajnu, jakože tam je nějaká spojitost. To kompletně zapomenete to dobou, kdy čtete tuhle tu funkci, která nastaví nějaký state a čtete ten uh, access. A najednou access přistupuje k nějaký proměnný state. Co udělá takový standardní programátor, když tohle to vidí? Co to je? Už poškrábe se na hlavě. Když se například ve vimu, tak na to najedete, dáte hvězdičku a teď procházíte celý kód, kde se zatraceně dělá něco s proměnou state. A on se to čte, všude čte, a tam se to čte, a tady se to čte, a tamhle se to čte, v téhle funkci se to čte. A pak zjistíte, jo, a tady, tady tohle, to jsem hledal poslední 10 minut, tady se to nastavuje, no super. Jo? A víte, proč jste hledali, proč to nastavujete? Dobře, nevíte, co je to zač. Protože nevíte ani, co to má za hodnotu. Jo? Je to netypovaný opět jazyk, takže nevíte, jestli je to integer, jestli tam máte čekat string, jestli to má nějaké omezení, to, to, co tam je. Takže jako nevíte ani, jako když do toho kódu šaháte, co od toho čekat. A třeba v tomto případě, když se podíváte, tak to dělá rádově nějakou stravu kontejnerů. A ten akces dělá prostě přístup do toho kontejneru pomocí shellu, ale dovolí vám do něho stoupit jenom tehdy, pokud ten stav je nastavený je jakožto na running. Samozřejmě všechno ostatní, když je zastavený, tak byste to mohli nastartovat podobně, můžete to nějak jako dělat charakteristiku, ale to teď tady neřešme. Uh, důležitý je, že když ten programátor prostě chytne ten state, tak uh, si najde někde tu definici, kterou většinou dáváte někde jako rozumně do rozumných globálních míst, třeba většinou začátek skriptu, a máte k ní takovýhle blok textu o tom, jaké hodnoty od ní můžete čekat, co je to zač, co se do ní nastavuje. Tohle je referenční místo, kde určujete, co je to zač za, za tu proměnou a co vlastně od ní můžete čekat. A tam se potká ten člověk, který je nastavuje, nebo ta funkce, která je, ji nastavuje a ta funkce, která ji čte, používá. Takže když funkce, která ji nastavuje, dělá ten update state, je špatně naimplementovaná a nenastavuje to do těch hodnot, tak buď to, znamená, že teda někdo udělal chybu při vzání té dokumentace a je třeba rozšířit tu dokumentaci a upravit celý kód, anebo ta funkce musí být upravena. Takže tohle vám dává jasný Vlastně e, místo, kde rozhodujete, jak ta fun proměna funguje a jak se chová a co v ní můžete očekávat. A když to tak není, tak to padne buď to na jednu stranu nebo na druhou stranu podle toho, buď to, jestli to někdo nastaví blbě, anebo jestli to někdo blbě po cestě někde zdokumentoval a špatně navrhnul. Tak... Teď bych si udělal takový jako segway od kódu trošičku vedle. Já tady dlouhou dobu mluvím o dokumentaci. A tohle je takový jako point je eh, pro mého kamaráda. E, kompletně celý slide tady dostal svůj, protože e, ten měl velice dobrou poznatek. Já nemám rád dokumentaci, protože e, se desynchronizuje s kódem. To je kompletně pravda. Napíšete dokumentaci napíšete kód, všechno vypadá nádherně, přijde člověk, upraví kód, dobrý, komitne to a jede dál. Jo, přijde, upraví kód, jede dál. Jo, pak přijde nějaký další kód, člověk, který to neví, čte to od zhora dolů, jo, a říká, jo, jasně, to co dává smysl, tam se dokumentace, teď se podívá ty funkce a to vůbec neodpovídá. Co to je? Co se stalo? Kdy nastala chyba? No, nastala chyba jednoduše v tom, že ten člověk, který modifikoval ten kód, neupravil dokumentaci, že jo. Většina lidí to prostě neudělá. Podle mě základní problém není v tom, že neupravíte dokumentaci, to prostě toho člověka nakopete do zadku a to nějak ten člověk upraví. Primární problém z mého pohledu je, že vlastně máte hromadu dokumentací a že na ně zapomínáte. Uh, většinou máte dokumentaci na implementační úrovni, na úrovni toho algoritmu, pak máte na úrovni toho API, to znamená těch funkcí třeba. Pak máte na úrovni uh, třeba rozhraní jazyku, když tam máte Python s C -čkem dohromady, tak musíte popsat, jak to spolko operuje, jak ty APIčka C fungují jako API v Pythonu a podobně. Jo. To můžou být kompletní rozdíly v tom. Pak máte vývojářskou, to je vlastně uh, kde popisujete, jak ty algoritmy fungují, jak vypadá ten návrh obecný, předtím, než se vůbec ten člověk podívá do kódu, aby on věděl, co to je zač, třeba jako externista, aby vůbec se dokázal zorientovat, kam má vlíst. A pak máte uživatelskou, to je pro toho uživatele, to nemusí znamenat čistě jako toho koncáka, to může znamenat kdokoliv, kdo vezme váš program a třeba je to, vaš, je to třeba interpret, tak uživatelská dokumentace je ta in, dokumentace, která popisuje ten jazyk, jak se v něm píše, takže máte hromadu dokumentací, který musíte udržovat. Nemám na to univerzální prostě, jak byste to měli jako řešit. Z mé strany, podle mě, máte několik možností, buď to si necháte drobečky mezi dokumentacemi dokumentacema ve stylu, jak tady píšu, this is user level function, don't forget to update users documentation. Takže vlastně, vy si tak necháte drobeček u nějaké té funkce, že tohle, by the way, použi může používat i uživatel, tak nezapomeň, prosím tě, vyaktualizovat tu uživatelskou dokumentaci, že se mění to API nebo že se mění cokoliv. Druhá možnost je, že budete dokumentovat jenom na té nejvyšší vrstvě, to, co dokáže na té nejvyšší vrstvě, a budete se na to vždycky odkazovat. To je nepříjemnější pro toho čtenáře, ale v důsledku to snižuje jakoby ten maintenance. Jak to by to vypadalo v kódu, je, že popíšete ty věci, které nezajímají uživatele, nebo nezajímají třeba, nejsou zajímavé na úrovni API, jsou implementační, a pak tam dopíšete větu stylu this function is documented in API doc. Jo, takže zbytek dokumentace najdete v, v dokumentaci k API. A vlastně by nejlepší, když to, co všechno jako děláte, je, že to navážete i na testy. Uh, to znamená, že budete mít jenom testy, které otestují, že to funguje, že jako nějak, nějak je to hezký. Ale že když napíšete něco do dokumentace, tak si zkontrolujete, že máte testy, které přesně testují to chování, které jste popsali v dokumentaci. Třeba i v těch exemplech. Nejhorší věc, která se může stát, je, že uh, example, který máte uh, ve vaší dokumentaci, nefunguje, protože někdo něco změnil. Jo, tohoto chcete testovat. A tohleto testování, většinou toho testu si chcete udělat pointer, protože když někdo přijde a rozbije to a upraví ten test, tak tam chcete mít pointer, že si má změnit ta dokumentace, Jo, a takhle už se vám to navazuje. Takže chcete takovýhle způsobem stavit tu dokumentaci. No a poslední, podle mě, jediná možnost je kopat sebe, kopat kolegy do všech částí těla, jenom aby dělali tu dokumentaci, protože nikoho z nás to nebaví a nikdo z nás pořádně dělat nebude nikdy. Ale musíte se k tomu dokopat, jinak si sami jako znepříjemnějujeme život, když přecházíme mezi projektama. Pojďme se vrátit ke kódu. Rychlosti. Uh, tohle je taková další moje věc. Deduplikujte prosím kód, deduplikujte ho. E, v tom případě, to je dokonce z minulého týdne kus kódu, e, je to vlastně jenom převod na, do hexa, strašně jednoduchý, rychlej kus kódu, no ale je to tam jakoby dvakrát, jo. Uh, druhá možnost je si napsat jako funkce nebo něco takového, jde to určitě, uh, nebo takhle je to s jako makro. Prostě to chytněte, tu funkcionalitu sjednočte, když tam něco píšete dvakrát, se to napsat jenom jednou. Prostě uh, pokud upravíte, pokud máte jenom ten kód jednou, tak za prvý zkracujete ten kód a za druhý, když se v něm najde chyba, tak nikdo nezapomene na tu kopii. Protože se prostě žádná kopie neexistuje. Takže se upraví ta chyba v tom jednom místě a všechno je hotové, všechno je krásné. A jednorožci a váš program běhá krásně. Když to budete mít na více místech a nejlépe roztahaný, tak je to je vedle sebe, to je hezký. Pak to někdo chytne, odkopíruje někam jinam a už je to někde jinde. A najednou prostě... To nesdílí vůbec žádný kontext mezi sebou a vy nevíte, jestli, jestli jste to měli aktualizovat, když to opravíte tady. A jenom někdo další zase o to zakopne, že tam ještě tam se chyba jednou někde jinde. A ještě jedna taková moje věc uh, je, že zalomování argumentů. Tohle je hodně, hodně velký problém v tuně projektů. Z jednoduchého důvodu, všichni nechají prostě to zarovnat editor, zarovnat to nějaký identr. Ten to prostě takhle vezme, tak jak vidíte ten první příklad, ono to tak jako ten uh, poslední, ten result data už se tam nevešel, tak ho zalomil na další řádku, pak se tam ten const card nevešel, tak ho zalomil na další řádku, takhle on to dělá, jo. Ale vy se strašně přip, jako, připravujete o možnost jako něco sdělit v tomto případě. Žijete si i toho druhého příkladu, když se ho s tím prvním, jako v tom prvním vůbec nic nevidíte. Tam je tuna a tuna argumentů. Nevíte vůbec nic. V tom druhém ale, když se na to podíváte, tak první, co zjistíte, je, že to je nějaký run util events, pak tam máte nějakou sekci s result callback, null, result data a najednou vám sepne, jo aha, takže result callback nějak má spojitost s result data. Tam je mezi nimi sice null, ale pravděpodobně to má nějakou spojitost. A ono vážně, jo, ten nul je jiný callback, který vy nepoužijete a do obou se předávají ty result data. Tohle je to zkušený C, rovnou vidí. A rovnou automaticky se dokáže rezdokodovat, že result data jsou teda kukina, která se předá do toho callbacku. Jo? Pak se tam nějaký 0, 0, jo? minus 1, minus jedna, co vám řeknu, tak to jsou dokonce vstupy a definice výstupu, jestli vás zajímají. A pak poslední je vlastně definice příkazu. Když to takhle krásně oddělíte, tak vidíte, že jsou to různé části, a vy, když potřebujete šáno do nějaké z nich, tak jednoduše do toho prostě jenom šáhnete. Tak, a uh, předposlední věc, kterou tady mám, tohle je takový čistě našel. Uh, ve zkratce, když to řeknu na rychlo? prostě máme uh, u těch. Příkazu u těch programů, tak máte dvě možnosti si vybrat opšny. Buď to krátký, nebo dlouhý. Na terminálu si prosím vás používejte klidně krátký. Na, uh, v tom skriptu preferujte vždycky ty dlouhý až na nějaký výjimky. Třeba set, pomlčka i, znají všichni. Cp, pomlčka r, znají všichni. Nad tím se dá přímo oči. Ale kdo z vás zná LXD a dokáže rozdekodovat ten první řádek? A z vás, komu z vás řekne něco ten, ta druhá sekce? Já myslím, že naprostý většině z vás něco řekne ta druhá sekce. Jasně vidíte, že teda jako ten kontejner bude nějaký epifermero, takže brzo asi umře, když se vypne, že se nastavuje network, uh, nějaký profil a storage. Jo? Dokážete tohleto rozdekodovat z toho prvního? Ani náhodou. Co je pomlčka P? Co je pomlčka N? Co je pomlčka S? Kdo ví? Takže snažte se, když ten program to nabízí, snažte se v tom skriptu vždycky použít ty dlouhé argumenty, ne ty krátké, ty zkrácené, ty spíš si hrajte s na terminálu. Tak a poslední věc. Tohle je takový, jako když píšete, větší kus kódu, který je hodně složitější a většinou se třeba hraje s nějakými bitama nebo bajtama, dělá nějaký přímý přístupy a podobné věci. No a to prosím vás neznamená, že píšete na nějakým backendu těžkým, jo? To znamená, že třeba děláte síťový provoz, jo? Nebo že kódujete něco někde, nebo děláte nějakou jako formátovací knihovnu, nebo tak. Tak většinou třeba tady máte nějaký token, který má 64 bitů, Uh, tak si řeknete, že no tak to je 8 bytů, tak si napíšete že makro token bytes 8, má hra, že jo. No, uh, pak tady máte nějakou funkci verify, no tak ta pracuje s tím tokenem, tak řeknete, že jo, uint 8t token, Uh, přes, přete, přetypujete si ho na un60t, Toto je pointa, že by vám předal někdo uh, array, těch to, array těch bytů a vy s toho uděláte token, ten se pokusíte zkusit vydělit uh, těma 42 zbytek podělení a ten vrátíte a to je buď to nula nebo 1, jo, prostě jestli je to dělitelný 42 bez zbytku, to je jenom jednoduché ověření nějakého třeba tokenu. Když vy ignorujeme endianitu a to, že tohle nebude fungovat na, když to přenesete z jednoho multi bit na less significant uh, architektury, tak je to něco jako v pohodě. No, akorát, že neexistuje konstanta, do který nikdo nešáhne. Jo? Takže přijde někdo, podívá se, no, my jsme potřebovali další tokeny, takže vezme a zvětší těch 64 na 128. Pohoda? že jo, na první pohled. No ve skutečnosti ne. Ta verifikace se stále bude provádět na 64 bytech. Jestli někde někdo používá ten token bytes, tak to nebude, tak to bude stále 8 bytů. Takže to jako asi úplně nefunguje, že jo. Jak vyřešíme ty token bytes? Uh, většinou nechcete dělit, protože musíte pak řešit zbytek podělení, musíte třeba vyhodit error, když to není zbyt dělitelný po celém. Takže spíš si řeknete, že to autoritativní bude těch počet bajtů, a ty byty si vypočítáte vynásobením osmi, že jo, no tak to všichni víme. Takhle vlastně my navážeme uh, tu informaci druhou na tu první a vlastně když někdo změní tu jednu informaci, tak už se automaticky z ní změní ta druhá, prostě je to vyřešený. Uh, ten problém s tím, jsou funkcí verify, je větší. Napsat ji tak, aby byla stále jednoduchá, tak jak jsem mi tady ukázal, a přitom vlastně stále jakoby plnila ten, ten samý účel, i když se změní ten token, uh, není jednoduchý a je to opravdu strašný oprus a je to ztráta času. Ten token se třeba ve skutečnosti nikdy měnit nebude. Takže jednodušší tam je napsat takovýhle, def, uh, takovýhle check, uh, to je preprocessing uh, v v C, že jo, normálně makro. Pokud token bytu není 8, to je to, na čem jsme začínali, na čem jsme napsali tu verify funkci, pak error, function verify is implemented to work only with 8 bytes tokens. A v momentě, když někdo změní ty tokeny, tu velikost, tak to na ně prostě vyblavne tohleto a víš co, dělej si s tím, co chceš. Smaž ten check, to je na tobě, nebo cokoliv. Ale ten člověk už ví, že musí někde něco upravit, že ta funkce verify není v pořádku a že se na ní musí podívat. Takže to je metoda, jak vlastně můžete takhle těm lidem jako sdělit, těm budoucím i vám, maintainerům, že někde je nějaký návaznosti, který se vám nechce zbytečně jako řešit, nemá to cenu, ale zároveň jako v budoucnu, kdyby se to měnilo, tak to chcete tam mít tu návaznost, chcete tam mít tu ten vztah a držet to jako jenom za jednu proměnou. Tak. To je asi ode mě kompletně všechno. A že to byl takový hodně rychlej průhled všema věc uh, věcma. doufám, že nespíte. Aspoň tady na chviličku tak jako krásně zhasla obrazovka, tak asi možná někteří usnuli z toho. Případně, jestli máte nějaké otázky nebo dokonce typy, které tady nezazněly, nebo i k těm typům nějaké poznámky uh, na nějaké krásné věci, které zlepšou čitelnost kódu, podle vás? Hm? Tak děkuji, Kelbich Jan. Já bych uh -huh. jenom chtěl tady navázat na to na začátku, jak jste se ptal, kdo denně nějak programuje, dělá nějaký software, tak jsem uh -huh. nevěděl, jestli se vám přihlásit nebo ne, uh -huh. protože já neprogramuju, ale já denně uh, tvořím hardware. A ono je tam spousta věcí podobných. Hmm. A I mě tady leco inspirovalo zase novýho, co jsem si třeba doposud neuvědomil. A zase jsem třeba některé věci tam jsou třeba specifické, které třeba můžou být zajímavé, tak jestli můžu podotknout pro někoho, kdo by se třeba z vás tady tomu eventuálně chtěl věnovat. Tak například pokud. Instancujete někde v designu třeba nějaký modul entity, který, který se tam vyskytuje jenom jednou, čili ne opakovaně, mm -hmm. tak je třeba taková dobrá zvyklost, vedou vám tam nějaký signály, pochopitelně dovnitř, držet si názvy, to znamená identifikátory těch signálů přes celou hierarchii stejný. Mm -hmm. Protože jako může vás třeba zmást, když eventuálně, já nevím, někde na nějaký úrovni se vám nějaký signál jmenuje, co já vím, increment a zanoříte se do nějaké entity a tam se najednou jmenuje třeba enable. Jo? Takže pokud to jde, ano. tak je dobrý tohle třeba například, to je jenom jedna to, drobnost. No, tohle poznáte i jako v normálně klasickém kódu kdekoliv. Jestli když tak máte něco dalšího, jestli nikdo nemá žádný další otázky, nebo jestli máte, klidně se hlašte, nechci vám to ukrást, ale to se třeba zajímavý. Tohle to opravdu potkáte i v klasickém kódu, že prostě v celé té aplikaci má, pracujete s jednou věcí a ono se to jmenuje postupně, když prochází tu aplikací různě a pak, když jako skáčete mezi těmi různými sekcemi, tak najednou jako uh, máte problém. Mnohem větší problém je, když se vám najednou jako ty názvy začnou alignovat. Když se vám jako někdo přejmenuje něco jinak a někdo po cestě k tomu dodefinuje stejným starým názvem něco jiného a najednou jako použijete uh, jako použijete špatný název, špatnou proměnou. Takový krásný příklad, se kterým jako, na který si dávám strašně moc pozor v jednom kodu, na kterém pracuju, Turist Updater, tak tam je všechno pojmenovaný status. Je to úplně nádherný. Podle toho, ve které funkci pracujete, tak status je buď to jako nějaký zásobník, nebo je to něco jako uh, status systému, nebo je to status uh, jako solvru. jo. A <laughs> Takže je to těžký. Tak. Tak děkujeme moc za přednášku. Díky.